to někde u lesa v přírodě, ale celý si to postavíme sami. Chápete, se nedá opakovat. Pardon, pane režisére, ale děti jsou připraveny. A prosím vás, řeknete nám, abychom ten výbuch nepropásli? To je jednoduché, dívejte se prostě na mě. Já budu stát tady a to je domluveno, že jak já takhle zdvihnu ruku, tak se všichni připraví. To je náš hlavní pyrotechnik. Herci se tam tak snaží. Herci se tam snaží.